Je to sen? Co je to za místo? Gratuluji, Twilight. Já věděla, že to dokážeš. Princezno, já to nechápu. Co jsem udělala? Dnes si dokázala něco, co ještě nikdy nikdo. Něco, co se nepovedlo ani tak velkému jednorožci, Hvězdomíru Bratkovi, protože nepochopil přátelství tak jako ty. To, co jsi zažila tady v Ponyville, tě naučilo mnohé. Dokázala si, že jsi připravená. Připravená? Ale na co? Jsi to ty?